Tak, 103 Honda Civic, Jarmila Hrachovcová, Martin Poláček. Ahoj, čau čau, samozřejmě ti přeju, se dojde do cíle a jaká květa. Děkuji moc, my jsme zatím dojeli docela do nový baronky, všechno vy, na kterou si těšíš nejvíc FZ-u. Proč? Mě krásná technická, krátké úseky, dlouhé úseky. To musím mít tady na to. Tak, to už mám já. Thank you.
nebo respektive je Honda Civic. A to je Jarmila Hrachovcová s Martinem Poláčkem. Čtvrté místo ve třídě 18. 76. místo v průběžné absolutní klasifikaci. Pořádně zapíšaj! Tak, já už nevím, či by se tady kryl, ale důležité, že... To je